D'Vorah wins. Napiš. Hurá, dala jsem to! Hurá! Fuj, ty jsi slyšela. A co, stejně jsem to dala, to je lepší ping. Co si dáš plný ty, asi to... Neřeknu. Tak. Haha. Shinnok. Dnes to nedala. No a co? Ale tak asi to taky dám. Já si dám tohle. Shinnok. Ty si dáváš co já. Kdybychom byli bazilně, tak bychom to byli skvělé. Jsme nejlepší. Já jsem dobrý. Greetings. To se bylo. Na ty, já jsem na té hře, jo? A ty jsi na té hře, protože jsi zadaná, já ne. To máš. Víš, jaká seš? Tohle ti dělám já, kamoško, jo? Ne, jo. Ne, to ti Dívej. To já jsem zeleňák. Ty jsi červeňák. Ty jsi Ty babu, to neva. To jsem ti já udělala. Ne, to zase já. Tu vodu? To jsem taky udělala. Žítankyni! Hej, já nejdu dopředu. Já chci dopředu. Tak Víš, jo. dozadu. Na ty, nech toho. Já chci dopředu. Už bojuji konečně. Já chci jít. Logi, co to dělá? Ale já chci To jít. dělá nějaký kouzla, ne? Nebo co? Ty vole? Já se jen schovávám někdy na příště. Jaká seš? Já už jsem jaká. To ti dělám já, kamoška, jak to je? Co dělám já? Dívej. Já to dělala. Ne, ty jsi smutla ruku. Yeah. Počkej, Já už nechci hrát. tak samurai strejdu. Samurai Já jsem se odehla kočku od kečka. strejdo. Já takhle nechci hrát a já chci hrát s tebou. Ale nejdu hrát. Aspoň nechce. Vyhrál mi se teď za chvilku. Asi jen to. To jsem já. Já vím. Budeme ještě na poslední hru. Stejně si vyberu někoho z mladšího, který ani neumí bojovat. Je toho hráva nikoho jiného. Sachry. Jo, vyhrála jsem, vyhrála, jo! Ten moc vypní. Final round. Fight. Konec, jo.